Krásné poledne, vážení přátelé, a dobrou chuť, pokud právě obědváte. Pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. První zpráva, která mě zaujala, ale vůbec mě nepřekvapila, je ta, že Fiala se zatím neprojevuje jako silný vůdce Evropy. Tak on se neprojevuje ani jako silný premiér, on se neprojevoval ani jako silný předseda tehdy teda opoziční strany, takže ODS, a on se ani nijak projevovat nebude. To je prostě člověk, kterého vytáhli z akády, který je prostě zvyklý na svetr, košili, kravatu a debatovat o nesmrtelnosti chrousta. Je to absolutní teoretik, který je úplně odtržený od denní reality Čechů. Takže samozřejmě to, že se neprojevuje a nechce ještě více naštvat svůj národ, no tak to se není co divit. Já si myslím, že i během toho předsednictví se to nezmění. S tím se snoubí zpráva, kvůli které to je, a to je samozřejmě s prohlubující se inflací, která podle mého názoru už je na nějakých 15% bodech, uvidíme, co vydá Česká národní banka, tak je výplata Čechů snížena o 3,6% bodů oproti minulému roku ve stejném období. No to je opravdu zajímavé. Čím to asi tak může být? No to je jasné, že chudneme, to snad vidíme každý den, a já to vidím v těch nárůstech telefonátů denně, e-mailů, zpráv, Messenger, Telegram, všechno mám plné zpráv, a samozřejmě celé se to točí kolem jedné jediné věci, a to je to, že prostě Čechům hrozí reálná chudoba a chtějí zachránit, pokud mají nějaké úspory, tak je potřebují zachránit. Takže já nevím, z čeho jsou pořád jako všichni překvapení politici. Choďte mezi lidi, bavte se s těmi lidmi a nebudete z toho překvapený. Já jako bohatý člověk z toho překvapený nejsem, protože se těch lidí nebojím a chodím mezi ně, a jako letitý komunální politik s těmi lidmi diskutuji denně. Takže nebojte se lidí, maximálně dostanete přes držku, jako, což vás možná probere, to by taky bylo potřeba. A dobrá zpráva je to, že Rusko vydalo mrtvé z Azovstalu, to patří k nějakému slušnému chování ve válečném stavu, že se navzájem vydávají mrtvé. Mrtví budou přibývat, každý den umírají lidé, neumírají jenom na Ukrajině, ale umírají po celém světě v různých válečných konfliktech, a když se podíváte, kolik lidí zabil hlad a AIDS a kolik ještě zabije, tak samozřejmě ten válečný konflikt vedle toho vypadá, nechci říct komicky, ale samozřejmě ta čísla jsou úplně někde jinde. Každý mrtvý si zaslouží úctu. Bez ohledu na to, na jaké straně barikády bojuje. Já vám přeji, přátelé, krásný den, ať se vám daří.